ale nepřijde ta rychlá rozehrávka a do té střelby. Tavares, ještě náprava za Váně, rozhodl, OK, to gól! Kanada vedě 1-0, Thielen Cousins. A je to tady, je to úvod, který si určitě Švýcaři nepřáli. A nechtěli něco takového. Je to první střela na bránu a uvidíme to znova, je přijde ta rychlá střela na Mandžipána, bylo jenom na to tečování, ale tady se to odrazí od klubka hráčů a vlastně dostane se k tomu Kazem. Tady vidíme, jak to nastřelilo jednoho z bránících hráčů Švýcarska a pak je tam otevřená branka. V první střeli inkasujete. Za mě a špatný vstup, zbytečné oslabení a chtějí hrát hodně ofenzivní hokej. A nebo prostě i ti útočníci někteří by zvládli hrát obranu. Je to možné teraz, ale na to Kanaďania nemyslí a Conor Bedard chcel pridať ďalší gól. Razantne ho atakoval Glauzer. Niederreiter v útočnom pásme, obzera sa po Išierovi. Fiala. Výborná príravka na Jossiho, Puk je ešte stále v rene, Niederreiter sa k dorážke nedostal. Keď sa len potrebovali striedať, ešte raz naskočil na hľad Tavares, ktorý výborne získal Puk v strednom pásme. Tavares môže pokračovať v akcii, Giannoli na dvakrát zasahuje. Jossi. Opäť na Jossi, výborne na Fialu. A Fiala vyrovnáva! Čas 11:15, Švajčiarsko-Kanada 1-1. No a vidíš, budou rozhodovat ty přesilovky a teď se musí dát hráči. Byly to oba dva zbytečné fauly a můžeme říct, že tato branka byla zase hezká. Tady krásně Kevin Fiala si to potáhl. Dostal se a prošel to mezi nohy Beritna. Mezi betony, já si myslím, že tohle to je... Michael Fora a Turkal. Opred brankových pozícií sa presúva Šervy. Leffel páli gól! Švajčiarsko vedie 2-1. Máme tady parádní obrat, ale tam si myslím, že Kanaďané byli lehce okradení o přesilovku. Byla by se kutá hokejka jednou zbránit od rámců. Jestli to byl Jamie Oleksiak, nevím, ale jezdí pořád ještě za rozhodčím reklamovali tu situaci, ale nebo Zellweger možná se vzbíral tu hokejku, takže a samozřejmě to reklamuji, ale tady by nikdo nic neviděl, podívejte se těch hráčů, tři hráči švýcarského týmu. A lajka na deň a tu mají svojich fanoušiků, kterých je taktěž solidný počet a který by chceli vidět vyrovnávající gol. A preniká do útočného pásma, výborne sa vrátil Power. Tavares, útočí s ním Pangepan, takisto Nick Paul, aj Cousins, a je to gól! 2-2! Tak si říkal, Conor Bedardovi zlehl ten prach, ale Cousins našel tu střeleckou formu a dnešním druhým zásahem v dnešním utkání na tomto mistrovství světa, ale velice dobře přehraný a Pangepan našel Cousins. Johnny Tavares na Mandžepána a ten okamžitě na Kazunce. Ten to strhne do středu a nárednou. Andrigetto nájazd. Sven Andrigetto ho nepremenil, stal streknutí a ostal nemedný. Švajčiarsko Kanada 2-2. Jak vidíme, stáhl to z pravé strany. Ale tady to dostatečně nezvedl. Power zachytil puk, Cousins. Dubo si opýtá, nachádza pred brankovom priestore Nika Paula. Kanaďania otáčajú na 3-2. A je to třetí využitá přesilovka, takže zmiňoval si ty čísla kanadského týmu, že nejsou zase tak velké před tímto zápasem a přesilovce, přesilový hrách. A tady vidíme krásnou souhru. A vlastně Kazan si připisuje třetí bod v tomto utkání za tuto druhou nahrávku, ale Mandžepán zase krásně a to připravil pro Nika Paula. I toho si dnes zmiňoval, že by potřeboval body a dává velice. Já jsem viděl tam troch spoluhráčů a ty se už nebudou nikam ponáhlať. Oleksiak vyjadřuje do útočného pásma, kde už Kanaďanom o nič nejde. Ty dnes vyhrávají zápas so Švajčiarskom. Prvý priamy súboj o víťazstvo v základnej skupine A.